Takže Míro dneska si vůbec do zápasu údajně neměl nastoupit. Co se vlastně stalo? Co ti bylo? Minulý zápas, takže druhý zápas série. Jsem minutu dokonce, jsem jel sám na branku ze strany a postřelil mě hráč Kladna. Obránce mě sestřelil hokejkou a já jsem letěl na mantinel a něco jsem si, pohnul jsem se z kyčlí, tak jsem byl pana doktora nevšímala a ten mi dal injekci a říkal, že má strach, že do zápasu nenastoupím, ale pak jsem mu spolu telefonovali a po té telefonické komunikaci mi řekl, že ať to zkusím, že když tak ať odstoupím, kdyby to bylo. Takže s kyčlí jsem měl problém. Nakonec jsi byl svýmu týmu hodně platný, přispěl si gólem, taky důležitou nahrávku na důležitý gól, takže jak ten zápas dneska vidíš ze svého pohledu? Tak my jsme chtěli vstoupit hlavně do zápasu, co vlastně, aby jsme hrozně útočně, aby jsme vlastně na ně naskočili, dát co nejrychlejšího góla a hlavně, aby jsme ten zápas vyhráli, což se nám povedlo. Já jsem rád, že jsem se trefil. Pak ta nahrávka, tam jsme jeli 3-2, našel jsem toho Štěpána, ten dal góla, takže naštěstí dobrý. Je něco, s čím byste měli počítat pro zítřejší zápas, nebo budete pokračovat ve stejné taktice? No, tak chtělo by to, už ten druhý zápas jsme hráli hodně bojovně, ten první se nepovedl, ale ten druhý už se dařilo a teď ten třetí byl, hráli jsme podle mě podobně jako ten druhý a už takhle, když vydržíme, tak si myslím, že bychom tu sérii měli dotáhnout do vítězního konce, takže i zítra vyhrát. Dobře, díky.